pokud se nám podaří nás stříkat, můžeme se těšit na opravdu skvělý čas. Časomíra se nám zastavuje na čase 32.01. 32.01, zatím nejlepší čas v kategorii žen. Tak bych to štěl na 100 metrů na nastartové osy. Ješ! No a rozhodčí právě teď vyskl ten ortel, že pokus byl platný a že nám z jelička započítává čas 32.